Kdyby se mě někdo zeptal, kdo je můj nejmilejší český spisovatel posledního období, tak možná bych řekl jméno Petr Stančík. Miluji jeho knížky. Ale dnes jsem si ho pozval kvůli něčemu trošku jinému než svoje jeho knihy. On sepsal takového průvodce po pražských hospodách. Po těch, co už neexistují, ale byli zajímaví a skvělí. Po těch, co ještě pořád existují. Takže tam máme u Tygra, u Jelínku, ale takový ty brikety taky, ty pro, co otevírali v 6 ráno pro uhlíře. Podle mě perfektní průvodce, který se hodí každému pivaři a ochlastovi. Jsem nadšený a hnedka jsem mu volal, to musíte Petře přijít, jdeme pokecat o pivu a o hospodách. Blázni. Dobrý den, Petře. Petr Stančík, můj oblíbený spisovatel, mě potěšil tím, že je spoluautorem nový knížky Praha ožrala o 80 hospodách v Praze, ať už těch historických nebo současných. Každopádně hospod, který mají nějakou historii. Ale začnu jinak. Vy jste se narodil v Rychnově nad Kněžnou a já jsem Poláček, to mi připadá jako dobrý spojení. Ano, to je výborné, jako Karel Poláček, Karel pane Poláček Poláčku. Je váš spolurodák. Přesně tak. A pak tam ještě Magdalena Dobromila Retigová napsala svoji Kuchařku. A to je spojení tady s naším tématem, s hospodama. Ano, a jinak se tam skoro nic nestalo, je to takové okresní městečko, velmi krásné, ale takové trošku bohem zapomenuté. A my se budeme bavit o bohemství dneska. Protože vy jste velkým znalcem právě historie, literatury a hospod, tak to zkusím jako test na vás. Tušíte, kam v Praze chodíval právě Karel Poláček na pivo? No já vím, že chodíval do kavárny Arko. Tam chodíval na mariáž, jestli se nepletu. Ale na pivo, kam chodil Poláček, no určitě to nebyla jediná hospoda. On byl vášnivý mariášník, takže jako chodil nejenom na pivo, ale taky hrát karty. Ale tak to se dám poddat. Já taky nevím, ale kavárna Arko, teda u Masarykova nádraží, tam chodívali asi hodně ty pražský židi. Ano, taky myslím, že tam občas zavítal Max Brod nebo Franz Kafka. A mimochodem, tato jedna tedy z nejslavnějších předválečných kaváren má úplně příšerný osud, nevím, jestli jste si to všiml. Jezdím každý den kolem. Víte, co tam sídlí teď? Státní ústav pro ukládání radioaktivního materiálu. Ne. Je to úplná katastrofa. Já jsem ještě tam chodil, když tam bylo otevřeno na konci 80. let. A ještě to mělo takový zbytek toho prvorepublikového šmrncu a vrchní se lámal v pase a nosil frak. Bylo to tam moc hezké, i když takové už trošku zašlé. Jo. Ale tak dneska je tam nějaký popílek z Dukovan. No samozřejmě, že ty radioaktivní materiály neukládají tam, ale virtuálně se tam asi někde vrší. Vy se netajíte tím, že jste staromilec, konzervativec, ale pojďme si to přiznat, že nikdy v minulosti asi nebylo pivo tak dobrý, jako je v současnosti. No, ono se to těžko dá porovnat. Faktem je, že až do 19. století se pilo pivo kalné a hlavně teplé v létě, zejména, protože vlastně samozřejmě nebyly technologie na nějaké chlazení a teprve v 19. století se začaly sklepy soustavně chladit ledem, který se řezal třeba v Praze z Vltavy jednou dokonce při řezání a ledování, jak se tomu říkalo, v hostinci u Brejšků pomáhal Jaroslav Hašek. Je to, myslím, jediná fotografie, na které je zachycený při práci. Takže pak teprve, a samozřejmě Plzeň byla první pivo, které mělo tu jiskru,
že se dalo na něj dívat proti světlu, jak miloval Bohumil Hrabal. Hmm. Ten vždycky ten pulitr stavil tak, aby mu to prosvěcovalo slunce krásným způsobem. No a do té doby to byla taková z dnešního pohledu břečka, ale to se můžeme jenom dohadovat. Třeba to pivo mělo nějaké kvality, které zase nemá to dnešní. No, nějaký emoční. Já jsem se bavil s Karlem Hulatou, který pracoval od roku 77 u Tigra, a ten říkal, že je to nepopiratelný, že dřív to pivo zdaleka nebylo tak kvalitní a hlavně ta kvalita byla velmi nestálá, že se mu ulevilo ve chvíli, kdy tam pořídili tank, dejme tomu. Takže já bych tomu věřil, že vlastně teďka to pivo, co máme, je na nejvyšší možný úrovni, ale... No, mimochodem, zajímavá věc, kterou se čtenáři mohou dočíst v té knize, málo kdo ví, že tankové pivo, které je dnes tak moderní a oblíbené, není divu, je výborné, je možná lepší než tlačené vzduchem nebo nějakým plynem ze sudu. Tak první tankové pivo v Praze si čepoval už v roce 1968, kdy jsem se narodil mimochodem. A byla to Plzeň a bylo to na Vikárce na Pražském hradě v hospodě, o které se tam píše právě. A ty tanky byly nerezové jako dnes, ale stály na stoje a to neležely takhle. No, ono je právě často smutný dojít na konec té kapitoly o hospodě, protože se dozvíme, a vy tím už je trpíte, že ta dřív tak krásná poetická hospoda skončila neslavně. Já nevím, jak skončila Vikárka, co tam je dneska? Já myslím, že je tam zavřeno a nejsem si úplně jistý, jestli tady nekážu nějaké bludy, ale myslím si, že tam jde o nějaké majetkové spory. Stejně jako o katedrálu, tak jestli to patří státu nebo církvi. A proto tato slavná hospoda, odkud pan Brouček startoval na svá dobrodružství na měsíc a do husitské doby, tak tato hospoda je zavřená. Hmm. Vy vypadáte jako nesmírně klidný člověk, ale rozčuluje vás opravdu hodně to, jak dopadla nějaká z hospod, kterou jste dřív navštěvoval a měl rád. Trpíte, když jdete kolem nějakého svého kdysi oblíbeného hostince? Trpím, jak dopadla moje milovaná hospoda u krále Brabantského, která je údajně, nebo spíš byla, protože teď už je asi taky dlouho zavřená, byla nejdéle kontinuálně otevřenou hospodou v Praze, protože údajně svůj název získala od krále Václava IV., který byl mimo jiné taky králem Brabantským, proto se tak jmenuje, a který tam chodíval na pivo se svým katem a se svým pražským krysaříkem, a když pivo bylo špatné, tak se výčepní vykoupal ve Vltavě, jak to známe z těch legend. Každopádně tam chodilo spoustu slavných osobností, chodil tam pan Čepek, toho jsem tam ještě zažil. Jo, jako student. No, pan Čepek byl takový, já nemůžu říct, že bychom se spolu znali, protože on byl velmi nepřístupný. Aha. A tvářil se vždycky jako kakabus a takže jako jsme nikdy nenavázali nějaké srdečné vztahy. Ale vypadal velmi malebně, musím říct, vždycky se mi líbil jako herec i jako štamgast tady u krále Brabantského. Ale stejně tak tam chodil pan Topol. Tatínek od Filipa a Jachyma, takže Josef Topol. Josef Topol tam chodíval s Ičbánkem, i jeho spolubydlící pan Harapes. Hmm. A taková jako dobrá malostranská partička tam byla. No a bohužel dokonce jsem několikrát tam spadl ze schodů, protože to je takový lokál, který je na šišato, jsou tam, do dneška si to pamatuju, tři masivní dubové stoly, jeden pult na stojáka a pak byly schody dolů na toalety, protože toalety byly dole. Aha. A z těch schodů jsem několikrát spadl, protože byly takové velmi příkré a zatočené navíc ještě doleva, když se šlo dolů. Ale nikdy se mi nic nestalo a jenom jsem se tak příjemně jako zakotrmelcoval. No a po těch letech, co jsem tam s takovou láskou chodil, tak z toho před časem udělali
falešnou středověkou hospodu, kde na vás křičí a chodí tam v kostýmech a je to pro turisty a vůbec si to ta hospoda nezaslouží, i když je paradoxně středověká, takže to je taková rána v mém srdci veliká. No, já mám takový asociace. Vy jste říkal, že tam chodíval váš oblíbený král Václav IV., že tam chodíval se svým katem. A my všichni Pražáci známe jinou hospodu, která se jmenuje právě U kata. A i o té píšete ve vaší knize. A mě to zaujalo, že vy píšete, že si ji pořídil pravděpodobně kat mydlář za peníze, za honorář, který utržel tehdy za tu popravu českých pánů. A že od té doby byla tradice, že odsouzenci na smrt tam mohli zajít večer před vykonáním toho rozsudku a že jim splnili, co jim na očích viděli, nebo co si řekli ty odsouzenci. No, je to patrně jenom legenda, ale legenda krásná samozřejmě. S tím plněním posledních přání si taky vzpomínám na Tonku Šibenici. Velmi zásadní jméno, který se taky dozvíme tady z té knížky. Povídejte, kdo byla Tonka Šibenice? Ano, Tonka Šibenice byla legendární pražská prostitutka, velmi krásná a líbezná a jaksi luxusní z dnešního hlediska. A když tenkrát chytili několikanásobného vraha a násilníka a jeho posledním přáním bylo strávit noc s dívkou, tak byla jediná, která se slitovala a byla ochotná s ním tu noc strávit. A odměnou jí bylo opovržení od kolegyň a postupně klesala a musela šlapat ulici, ale pořád se to řemesla držela. Tak to alespoň napsal Egon Erwin Kiš. Já jsem v té knize tu legendu trošku zanalyzoval. Podle mě je to skutečně jenom legenda. Možná nějaká taková prostitutka opravdu existovala, ale ten vrah, kterého popisuje Egon Erwin Kiš, tuším v Zuřivém reportérovi, tak nikdy neexistoval. Alespoň jeho jméno není v žádném seznamu popravených a hlavně to datum popravy, které Kiš uvádí, tak je tuším datum, kdy vyhořelo Národní divadlo. Takže si myslím, že to byl spíš takový jako žert, protože je velmi, velmi nepravděpodobné, že by se takové dvě události sešly v jeden den. No, ale když se vrátím k Václavu IV., tak ten chodíval do těch pražských hospod překvapivě často. A myslím, že jedna, kam občas zašel taky v přestrojení, byla ta slavná Jedová chýše. Kdo z Pražáků rodil u Apolináře, tak to stálo hned vedle porodnice u Apolináře. A ta byla velmi vyhlášená, Jedová chýše. Ano, dokonce podle jedné legendy se jmenovala Jedová chýše právě proto, že tam Václava IV. Otrávili nebo pokusili se otrávit a od té doby trpěl neuhasitelnou žízní, kterou tam chodíval právě hasit. Ale je tedy fakt, že Václav IV. Patrně nikdy v životě nepil vodu. Jakmile přestal pít mateřské mléko, tak rovnou přešel na víno a pivo. Ale to bylo hlavně proto, že ve středověku kdo mohl, tak ten pil kvašené nápoje, bohatí víno, chudí pivo, protože z vody byly nemoci. Tenkrát nebyly žádné kanalizace, splašky se házely z oken na ulici, takže určitě kdo neměl hlubokou studnu, tak ten byl vystaven jako tyfu a podobným nemocem, takže to mělo svou logiku. A rozhodně ten obraz toho krále opilce je spíš jako dílem jeho nepřátel a propagandy, která už tenkrát v té době kvetla. Vy se vyznáte ve strašně moc oborech, ale evidentně se vyznáte i v tom pivu. A já jsem dokonce se dočetl, že vy jste kdysi měl nějakou krátkou epizodu, kdy jste makal v pivovaru. Mm-hmm. To v té knižce teda není, ale v nějakém starém rozhovoru s váma jsem to viděl. Není, ale protože tady ty hospody jsou pražské,
i když možná, že se pustíme časem i do mimo pražských, ale já jsem kdysi, když mě za komunistů vyhodili ze školy, z pedagogické fakulty v Hradci Králové, tak jsem šel pracovat do pivovaru v Hradci Králové, protože v pivovaru brali každého, proto tam taky, i když o kousek dál, ale proto taky v pivovaru pracoval třeba Václav Havel. A se mnou tam byl vrah odsouzený za dvojnásobnou vraždu, tedy jako již propuštěný z vězení a podobná vybraná společnost. Byla to velká škola, ale musel jsem odejít, protože už tam toho na mě bylo moc, toho pití. Tam totiž pracovali vesměs lidé, kteří, kdyby si měli to pivo kupovat, tak by utratili všechny peníze, které vydělali, takže jako proto dělali v pivovaře, kde to měli zadarmo. Takže už toho bylo i na mě příliš, všichni tam prostě chlastali jako závod. A ten pivovar už bohužel neexistuje. Takže škoda ho, protože hradecké pivo nebylo úplně jako nejlepší, ale pivovar měl vlastní sladovnu, kde jsem dělal já. A od té doby taky vím, že slad je ten základ piva. Vaření je samozřejmě, jako to tomu dodává ten tvar, ale ten fundament je slad. Hmm. A taky je to ta nejtěžší práce. Hmm. A když teda zopakuju, že jste svým založením konzervativní, tak co vlastně říkáte těch posledních zhruba 10 let na tu stoupající módu těch svršně kvašených piv? Vy jste vyrůstal na Ležáku a doba se změnila, zvlášť tady v Praze, a čím dál tím víc chlapů, ale i ženských, experimentuje s jinýma typama piv. Co vy na to? Já myslím, že to je chvályhodné. Čím větší různost a možnost výběru, tím je to lepší. Já jsem taky experimentoval a zkoušel jsem všechno možné. Jeden čas jsem třeba propadl uzenému sladu, to je úžasné pivo z uzeného sladu, které se moc nedělá, protože je to docela náročné, ale stojí to za to. No ale vždycky se po těch experimentech zase vrátím, neříkám přímo k Plzni, ale k plzeňskému pivu, tedy k tomu typu, které se vaří, začalo vařit v roce 1842 v Plzni, protože to je jako popelnice třeba, jo, plechová. Už se nedá vynalézt nic lepšího, už to dospělo k dokonalosti, ta s prolisy a s takovým tím držadlem na víku. A tady to je dokonale jako harmonický nápoj, který má jak ten říz, tak tu plnost a tu estetickou hodnotu při pohledu zejména skrz slunce a takové věci. A to všechno dohromady dává takovou jistotu, ke které se vždycky vrátím. Vzpomínám si na doby, kdy se každý chlap s každým chlapem hádal o to, která hospoda v Praze má nejlepší pivo. Dneska už to myslím skončilo, protože ty špičkových piva jsou na různých místech. Ale před 15-20 lety ještě lidi říkali u Tigra, nebo já nevím, u Rudolfína, jako hádali, u Jelínků. Jak to bylo během vašeho života a jak to vidíte dnes, pokud si ještě troufnete říct někomu mimo pražskému, nejlepší pivo najdeš tam. Vlastně jak to říkal Hrušínský v té Adele ještě nevečeřela, jak takhle to projel krásně a tomu Nickovi Carterovi to vyprávil o těch hospodách. Tak kdybyste tady měl Nicka Cartera, co byste mu ukazoval? A to jsme ještě nebyli u Pinkasu, tam ten výčepní to pivo úplně hejčka, říkal tedy komisař Ledvina. Já si myslím, že nejlepší pivo je u Tigra a u Jelínků. Pořád si to myslíte? Pořád si to myslím. S tím, že dávám přednost Jelínkovům, protože ta hospoda je mi bližší svým naturelem, abych tak řekl. Protože u Tigra dřív to bylo takové sektářské, tam se na člověka dívali hodně svrchu, když nepatřil těm štamgastským partám. A v pozdější době zase tam pustili turisty japonské a podobné, což si myslím, že do slušné hospody taková chamrať nepatří,
která si dá jedno pivo a cucá ho 3 hodiny. Ano. Malé ještě k tomu. A u Jelínků tam byla vždycky taková srdečnější atmosféra a žádné turisty jsem tam nikdy neviděl. Hmm. Ale bohužel to všechno, jako kdo ví, jestli ty hospody ještě otevřou někdy. My jsme se pustili před chvilkou na velmi tenký led s těmi Japonci, ale já teda půjdu ještě na tenší led. Ona otázka zní, a ještě před pár desetiletíma se to fakt u Tygra řešilo, jestli do té hospody patří ženský. No, nerad bych se... do toho pouštěl. Já se do toho pustím, protože já už jsem stařec nad hrobem a pokud budu ocichován jako nenapravitelný misogyn a sexista, tak už to snad do toho hrobu nějak proklepu, ale při vší úctě k dámám, tak jako vzít se ženou do hospody je dvojnásobná útrata a poloviční zábava. Probatum est, to je prostě vyzkoušeno a když s dámou, tak do vinárny, nebo do kavárny, nebo do restaurace, na romantickou večeři. Proč ne? Ale do hospody opravdu ne. To bylo půvabné opravdu u Tygra, kde za první republiky, když tam někdo pokoušel se jít s ženou, tak nebyla vpuštěna a pan výčepní jí dal lístek do kina, který tam měl přesně připravený. A ať se jde milostivá paní podívat na pohyblivé obrázky, jestli tady manžela pak může vyzvednout. No jasně. Neblázni. Ale já jsem na podzim, dokud to ještě šlo, právě zatočil k Jelínkům na stojáka na Plzeň. A teda úplně fascinovaně jsem hleděl na pana výčepního Bohuška. Bohušek s těmi kníry. S těmi nakroucenými rakousko-uherskými kníry. Protože to je opravdu nějaká historie na vás dejchne, že takhle to třeba mohlo vypadat v lepší pivnici před 100 lety vlastně, když vidí člověk tyhle kníry. Ano. Ale mě zajímá, jestli jste chystal jednotlivý kapitoly. Já teda ještě řeknu, že jste nedělal tu knížku sám, ale s mým spolužákem z gymnázia Radimem Kopáčem. Ano, si s tou. To bychom měli vzpomenout, protože nejenom spoluautor, ale vlastně on s tím nápadem přišel. No. Takže... No a myslím, že jsi vybral teda výborného spoluautora, ale jde mi o to, že když jste chystal ty jednotlivý kapitolky, jestli jste spolíhal na svoji paměť a na nějaký archívy, nebo jste i zašel za tím hospodským třeba starým a ptal jste se ho na nějaký historky? No, většinou ne, protože ty základní věci se stávaly už tak daleko, že v minulosti, že ti lidé nejsou. Nějaký takový terénní průzkum jsem dělal třeba u Kocoura a nebo u Černého vola, což jsou moje takové dvě oblíbené hospody na Malé Straně a na Pohořelci. Ale jinak samozřejmě jako ta orální tradice je strašně důležitá, ale tady v tom případě už je to strašně dávno už. Takže ty archivy a ty bedny s různými materiály, starými a fotografiemi, bohužel no, už nikdo nepamatuje snad ani toho Egona Bondyho. Zrovna Egona Bondymu se věnuje teďka v první kapitole, která je o barášnický rychtě. To dělal zrovna Radim Kopáč, baráčínskou rychtu, takže to spíš byste měl adresovat na něj, ale faktem je, že podle Bondyho básně se Praha ožrala jmenuje. To je vlastně jako citát z Egona Bondyho. A to je samozřejmě famózní postava. Já musím říct, že jsem měl to štěstí, že jsem s Egonem Bondym strávil jedno odpoledne osobně. V jaký hospodě? No, bohužel, už byl Egon starý a už nepil. Už jenom kouřil, vykouřil asi 100 cigaret během toho dne. A povídali jsme si o všem možném a taky o hospodách, ale už bylo vidět, že ho zajímají jiné věci, spíš internet a světová revoluce a takové věci.
už prostě měl to období za sebou. To tak přichází, no. Já už taky teď nepiju tolik jako za mlada. Mm-hmm. No ale když zmiňujete teda Bondyho, potažmo Hrabala, potažmo Libeň, tak já bydlím kousek od Libně, já bydlím ve Vysočanech, ale nikdy jsem neslyšel o akci, kterou popisujete v jedné z kapitol té knihy, a to je Hrabalovský libeňský slalom, 18 hospod, který člověk musel absolvovat, každý si dát jedno pivo. Vy jste taky zkusil tady tu akci, ten slalom, ale nedojel jste do cíle nikdy. Ano, Bohumil Hrabal to popisuje, tuším ve Svatbách v domě, nejsem se tím teď jistý. A já jsem tedy po náročné detektivní práci většinu těch hospod, které již neexistují, bohužel dneska, které zanikly s tou starou Libní, tak jsem identifikoval a některé tedy zůstaly dodnes nerozluštěny, pokud by někdo z pamětníků věděl, tak budu rád za tip. A sestavil jsem takovou trasu a pravda je, že můj kamarád a básník a spisovatel Bogdan Trojak před časem, když ještě byly hospody otevřené, tak tady tu cestu zorganizoval a skončili jsme, myslím, mezi 10. a 11. hospodu. Ne, že bychom už nemohli, ale narazili jsme tam na nějaké kamarády a skončili jsme u nich doma, takže je to velmi náročné nejenom tou cestou a tím alkoholem, ale také tím, že tam potkáváte známé lidi a že se často ta akce úplně tak jako rozplyne. Já jsem tak doufal, že se ještě dostanete o kus dál z té Libně do těch Vysočan až ke mně k baráku. Já bydlím vedle místa, kde žil v poslední fázi života a taky potom zahynul váš oblíbený spisovatel Ladislav Klíma. Tak jsem doufal, že tam něco bude o tom hotelu Krása a to už jste se vykašlali, takže buď tam neměli dobrý pivo, anebo v příštím dílu té knížky bude Klímův hotel, kde dožíval. My jsme se nevykašlali. Já mám Klímu, Ladislava Klímu strašně rád a jsem hrozně hrdý. Tady v té knížce jsem si splnil svůj dávný sen najít a identifikovat tu hospodu v Chlupicích, která byla tenkrát samozřejmě daleko za Prahou, ale od roku 1921 tuším, nebo ještě později, až možná v 70. letech, byly Chlupice připojeny k Velké Praze, takže vlastně patří do té knihy. A možná někdo ví, že v roce 69 tam udělal výlet čerstvě zrušená redakce časopisu Tvář. Včetně velmi, velmi překvapující, velmi překvapující skupina lidí, včetně pozdějšího prezidenta Václava Klause, to jsem čuměl, který byl tenkrát velmi mladý, velmi štíhlý a údajně lezl po stromech. A dokonce jsem mu kvůli tomu napsal mail a on mi to potvrdil, že tam opravdu byl, ale do dneška z té skupiny přežili jenom asi 3 lidé. A všechny jsem tedy oslovil a nikdo z nich si nepamatuje, jak to skončilo, takže to muselo být velmi veselé. Nicméně tu hospodu nenašli, protože já jsem po zase opravdu velmi dobrodružném pátrání zjistil, že ta hospoda, kde ten Klíma málem dosáhl DOSNC a pak ho vyhodili držkou do hnoje a jako dostal se téměř jako na vrchol a pak spadl na úplné dno. Kdo znáte Chlupický den, tak pro mě to je jeden z nejzásadnějších vůbec filozofických textů lidstva, hned vedle Platona a podobných. Ta hospoda už neexistuje, protože byla zrušená v 50. letech a dnes je z ní zase rodinný domek. Dřív byly samozřejmě hospody v domech, že? Ale našel jsem jí, může si tam každý zájemce vyhledat to místo a uspořádat tam třeba jako nějakou výpravu za duchem toho místa, za géniem loci.
No, tak jo, ale stejně doufám, že se dostanete do Vysočan taky příště. Do Vysočan, no já jsem o hotelu Krása uvažoval. Problém je v tom, a to je spousta dalších hospod, které tam nejsou, že je o nich strašně málo faktů zachováno. Tak my víme, kde hotel Krása byl. Víme, že tam dole byla pivnice a víme, že tam Klíma chodil nerad. Buď to proto, že byl dlužen a nechtěli mu tam dávat na dluh, anebo prostě proto, že mu tam nechutnalo pivo. To je všechno. Všechno, co se mě o hotelu Krása podařilo zjistit. Pak ještě jedna zmínka o tom, že ten věstní štít, když ten hotel zrušili v 50. letech, tak si ho odnesl, tuším, Bohumil Hrabal domů, že ho našel na ulici. No a z toho nesestavíte heslo. Navíc nejsou žádné obrázky, nic. A to je spousta takových hospod. Ano, spousta hospod by si zasloužilo tam býti, ale pokud o nich nemám žádné podklady zajímavé, tak co tam napsat, no. No a stejně, budu se těšit na další díl, že jednou vyjde. A možná poslední otázka. V každé kapitole skoro se dozvíme o tom, jaký umělci, literáti tam chodili. A já jsem u toho přemýšlel, že ta doba už skončila. Že dneska, třeba když se vezmeme ty nejčtenější dnešní český spisovatele, tak to už žádný pivaři v podstatě nejsou. Že je to skončilo tím Hrabalem, to, že ta česká literatura byla kropená tím pivem. A podle mě to už se nevrátí ta doba. Co říkáte na tohleto? Jako považujete za největší české spisovatele? Jedna věc je, že je tam spousta žen, to dřív nebývalo, takže dneska ty nejprodávanější, já neříkám největší, jako ty nejkvalitnější, ale beru to spíš jako nejprodávanější a tam je spousta ženských, to znamená, že tam to nepřichází v úvahu. To se ale vůbec nezměnilo. I dřív byly ženy spisovatelky a i dřív byly nejprodávanější, jenom se to nepovažovalo za literaturu, že? Taková třeba Červená knihovna. Nebo se to považovalo za literaturu pokleslou. Ale já si myslím, že ten druh literatury, který je spojený s tou hospodou, ne snad jako vysloveně u Haška, že se to odehrává v té hospodě, ale že je to prostě takový, vezměte si, že nejstarší literární text lidstva, což je epos o Gilgamešovi, tak je tam hospoda, že jo? Hospoda je jeden z mála topoji, které se od starověku nezměnily, které jsou pořád a v našich dějinách taky. Jako v hospodě, byť luxusní, byla vyhlášena Československá republika. Před hospodou zpíval slepý muzikant Kde domov můj, dnešní hymnu. V hospodě se dělaly revoluce v roce 1848 a jiné. No a ti spisovatelé, kteří jsou duchovně spojení tady s tím plodným podhoubím, tak jsou pořád, řekl bych, ti nejlepší z nejlepších, i když třeba ne ti nejčtenější. Děkuju, že jste přišel a děkuju za pro mě skvělou inspirativní knížku Praha ožrala. Doufám, že někdy spolu zajdeme do nějaký hospody. Děkuju za pozvání a budu se těšit. Naschledanou. Blázni. Yeah.